Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Jsem ráda, že zase se můžeme vidět a vítám vás u dalšího rozhovoru. Dnešním tématem jsou zvířátka, vztah na planetě Zemi a jak se k sobě vzájemně chováme. A já se moc těším, až přivítám Marii Šebestovou, zakladatelku Farmy naděje. Ahoj, Maruško. Ahoj, ahoj, zdravím všechny diváky i vás a děkuji za pozvání. Maruško, my jsme teďka právě s tebou na farmě, je to tak? Ano, ano, teď jsme právě na farmě a jsme vlastně teď v zadní části farmy, kde máme takový domeček, kde se vlastně i odehrávají akce a jak můžete za mnou takhle tamhle nebo takhle vidět, tak tam už jsou zvířátka, který tam papají seno, abyste je mohli vidět. A vlastně tady se i děje hodně těch eventů, ať už návštěvy, který nám sem jezdí, děti, který nám sem jezdí, studenti, školy, tak tady to je taková ta zadní část, kterou jsem vám chtěla vlastně představit. Někteří diváci Cest k sobě vás už znají, tebe a farmu, protože před 5 lety jste byli u nás ve studiu a natáčeli se s vámi rozhovor a bavili jsme se o tom, že teprve začínáte, že vaším cílem je zachraňovat zvířátka a že máte nějaké vize do budoucnosti. Jak jste na tom aktuálně teď? Tak já se musím přiznat, že když jsme se domlouvali, že uděláme to natáčení znovu, tak si říkám, já se musím poslechnout ten starý rozhovor, jak jsme to tady vlastně plánovali a jak to bylo. A upřímně se musím trošku usmívat a říkat, a já si myslím, v té době my jsme si vůbec neuvědomovali, jak náročnou cestu jsme si vybrali, ale musím říct, že všechny ty věci, o kterých jsme tam tenkrát mluvili, a v té době jsme tady vlastně měli pouze louku, která byla vlastně změněná ze řepkového pole na louku, jurtu a 2 kozičky. V tuhle chvíli tady máme kolem 110 zvířat, máme tady už spousty různých stavbiček, máme tady týpíčka, máme tady jurtu, máme tady pyramidu na meditace, zvířata tady mají několik výběhů, spousty domečků, takže my jsme se opravdu posunuli daleko a vlastně jak jsme tam mluvili o tom, že bychom sem chtěli brát i ty děti třeba z dětských domovů, starý lidi z domovů důchodců, mentálně postižení, lidé nám sem jezdí pomáhat a je to prostě nádherný a nemůžu věřit tomu, jakoby kam jsme se posunuli za vlastně 6 let, protože my jsme fyzicky začali budovat před 6 lety. 8 let jsme měli ten pozemek koupený, ale trvalo, než se ta řepka sklidila, než jsme mohli začít, takže v té době, když jsme byli u vás, tak je to 5 let, když jsme tady neměli téměř nic. Řekla by si divákům, kteří vás vidí poprvé, vlastně co je Farma naděje a s jakou myšlenkou se tam potýkáte každý den? Tak ta hlavní myšlenka byla jasná. Chtěli jsme vlastně lidem ukázat, že nejsou rozdíly mezi zvířaty, který máme doma, pejsky a kočičky a milujeme je jako členy své rodiny a udělali bychom pro ně všechno. A pak jsou tady vlastně zvířata, které dostali nálepku hospodářská a tím se prostě nechováme vůbec hezky, zavíráme je do velkochovů, vlastně zabijeme úplně zbytečně, množíme na nich jejich vlastně mláďata, který potom taky jíme a plus si myslíme, že to naprosto není zdravý pro naše tělo. Není to, si myslíme, ani i vibračně, že vlastně my jíme strach z těch zvířat, který tam prostě v tom mase je. A vlastně my jsme nejenom chtěli ukázat i ty zvířata, ale i to, že vlastně my se takhle stravujeme, já už třeba 10 let a já jsem nebyla u doktora vlastně nějakých 15 let, nejím žádný prášky, nic a jsem fakt jakoby zdravá. Samozřejmě tam jde i o to, že je super jíst co nejvíc takový ty syrový stravy, jako ovoce, zelenina, ořechy, semínka, ale samozřejmě, že jsou tady i takový ty polotovary, ale myslím si, že s tím jakoby nejlepší je fakt jíst syrovou stravu, kterou nám tady ta planeta krásně připravila, nejvíc to jsou podle mě plody, ovoce. Vy si souhlasíš, začala bych těmi zvířátky, protože když seš na celou obrazovku, tak za tebou jsou krásně vidět. Řekneš tam pár příběhů, co se třeba stalo, co se tam u vás odehrálo? Určitě, jako tam všechny ty zvířátka vlastně už by teďko pravděpodobně nežily, protože buď je čekala cesta na jatka, nebo je čekal osud třeba jako kravičky ty maminky, že měly být jako 5 let oplodňovaný, miminka je měly být braný a pak taky měly jít na jatka. Takže vlastně je to o tom, že ty příběhy. Takže třeba tam máme býčka Olivera, který se narodil mamince ve Velkochovu a shodou náhod tam ta holčina, která vlastně na tom v tom velkochovu bydlí s rodičema, který ten velkochov vlastní, je veganka a jako je z toho nešťastná, co se tam děje a zrovna tady tu kravičku si oblíbila, která vlastně čekala to miminko a byla u porodu, který byl neskutečně náročný a ona tu kravičku vlastně prosila,
dej to a já ti slibuju, že se o to tvé miminko postarám. Samozřejmě se pak narodil Bíček, což je klasika, ten jde za chviličku na jatka, protože bíci jsou nepotřební pro ten biznis. To je taky vlastně zvláštní, že spoustu lidí, ale spoustu, ať jsou to starý lidi, mladí lidi, velice inteligentní a studovaní lidi, oni vůbec neví, že vlastně kráva mlíko nedává. Ta kráva je savec, jako jsme my, to znamená, že ona by měla co nejvíc mlíka, tak musí mít ty miminka. Takže my je oplodňujeme násilně každý rok a každý rok jim ty miminka bereme velice brzo, ty telátka. Když je to holčička, tak jí čeká stejný osud jako vlastně tu maminku, když je to bíček, tak jde na jatka. A to spoustu lidí neví, že tadyhle to děláme. Já si fakt myslím, že kdyby jsme si uvědomovali, co těm zvířatům děláme, tak bychom se z toho fakt zbláznili a poklo by nám srdce bolestí, protože kdyby jsme do těch těl dali prostě lidský matky, kterým prostě budeme brát děti, tak to prostě by nikdo nedal. A tenhle příběh toho bíčka potom byl takový, že ona teda se o něj začala starat, ta maminka byla tak slabá, že ho nemohla vůbec ani krmit. Rodiče té holčiny byli naštvaní, co tam jako blázní, že tady to zvíře, ať ho vůbec jako nekrmí, že to prostě za chvilku umře. Každopádně ona ho tam chodila krmit, ta maminka bohužel, ta kravička ta umřela po 3 dnech vysílením a byla prostě odvápněná všechno a ona začala potom hledat domů. V té době jsme tady měli třeba 2 kravičky a báli jsme se jako vzít si další veliký zvíře, protože je to náročný někdy, protože jak se jim tady snažíme prostě dopřát první, poslední, tak je to finančně náročný, prostorově náročný, boří nám tady ty ohrady. Ale pak jsme si tak řekli, že nikde ho nechtěli vzít, zkoušeli jsme mu hledat i domov přes sociální média, nešlo to tak, že jsme se rozhodli, že ho přijmeme. A takovýchhle osudů je tady strašně hodně. Je tady třeba fakt, často jsou tady zvířátka třeba z Tombol, že nám třeba zavolala paní, která byla na nějakým mysliveckým bálu, kde byla prostě jakoby cena jako kozlík, nebo tam je jako cena prasátko, nebo tam jsou kuřátka nebo slepičky a třeba oni se tam krčejí, jsou úplně vystrašení a samozřejmě to jsou zvířata, které mají okamžitě třeba na grilovačku. Ale jsou tam už teď lidi, kteří to taky vidějí jinak, kteří se nějakým způsobem to zvíře vidějí, kouknou se mu do těch očí a vidějí tam ten strach a uvědomují si, že cítějí tak jako my lidi a snaží se jim pomoct, takže potom vždycky přijde to, že začnou volat nám nebo prostě organizacím podobným, jako jsme my, protože dneska už vím, já sama třeba o deseti azylech minimálně. A jakoby stoupá to, protože ty lidi si to podle mě uvědomují hodně už, že to zvíře je jedno úplně v jakým, jako kdyby já to si říkám, je úplně jedno v jakým kabátku sem na ten svět přijdeme, jestli to je lidský tělo, jestli to je zvířecí tělo, když prostě sem na ten svět si to nějak užít, nějak si to zažít, když si to zažít jako ptáček, nebo jako zvíře, nebo jako člověk, nebo jako rostlina, nebo jako kámen, to je úplně podle mě jedno. A teď jde vlastně o to, jak my všichni navzájem se k sobě chováme. A já si opravdu myslím, že my všichni bychom se měli k druhým chovat tak, jak bychom si my přáli, aby se oni chovali k nám, kdyby se ty role vyměnily. A já to vždycky tady těm lidem říkám, který mi třeba řeknou, ale my to máme jinak, to maso se jich musí. A já mu řeknu, tak si třeba představ, že ty bys byl to prasátko tamhle, který je na té tombole a teď tam jsou ty chlapíci, kteří říkají, ne, to rychle jde na gril. A pak se objevím já, tak ne, já ho zachráním, já tě zachráním. Tak ke komu by ty si radši šel? Za koho by ty si byl šťastný, že se objevil v tom tvém životě? A pak, když vidíme, co tady ty zvířátka dělají, tak to je úplně neskutečný, jak se radují z toho života. Je to fakt neskutečný to vidět. A i nám někdy úplně zůstává rozum stát nad tím, jak je možný, že jsme to jakoby dotáhli až takhle daleko, že tady máme ty velkochovy, že tady máme ty jatka a že vlastně žijeme neskutečně, já nevím, jak to ani říct, jako materialisticky, jenom jako hromadíme, chceme mít hodně, chceme jako se mít dobře, v uvozovkách dobře a je nám úplně jedno, co se vlastně děje za tou oponou. Cítíte z těch zachráněných zvířátek vděčnost? Dávají vám to nějak najevo, že... Nebo ví o tom, že prostě v tom měli nahnutý už? No, já tady vždycky, to si právě vždycky tak trošku si lidi hodně idealizují, jakoby ten život na té farmě, že zvířátka, mazlíme se tohle, oni dokážou být taky pěkní hajzlíci, když to tak řeknu, jsou na sebe zlí. Já vždycky říkám, jestli to teda můžu říct, jakoby, jak se říká, takový ten zákon padajícího hovna, kdy vlastně nějaký zvířátko je zlý na nějaký zvířátko, ale který je slabší, tak to samozřejmě nejde nikam dál. To jde zase na další slabší. To jde na další slabší. A takhle oni si fakt normálně třeba vylejevají ten vztek, nebo když cítí, že něco není, tak jdou na to další. A my vždycky jsme na ně naštvaný, my si říkáme, jak si to tady můžeš dovolovat, my jsme tě zachránili, my ti dáváme domov. Ale to jsou vždycky, to je právě úplně individuální, že ty zvířata jsou stejný jak ty lidi, ale úplně. A přesně, někdo je takovej, někdo je makovej, někdo je hodný, někdo je zlej, někdo je citlivý.
někdo se stydí a je to úplně stejný. Takže u některých zvířátech neskutečně cítíme, že cítí, že jsme třeba zachránili, že jsou tady a váží si to, někteří tu mají tak jako kdyby úplně na háku. Ale zase, to je jako u dětí. My nemůžeme jakoby po nich chtít něco, co třeba jim ani není. Oni se prostě chovají v budově, že jo, hodně, hodně. A hodně jim jde o jídlo. Když mají jídlo, tak klidně všechny tam zmlátí kolem dokola, aby si dali. Pak je zase jiný zvířátko, který jde a podělí se s tím druhým. Takže je to neskutečně individuální. Ale tady se člověk to právě učí. Tady se člověk učí nesoudit, být trpělivý, jakoby nehodnotit. Je to velká škola života tady. Je to velká škola. My jsme měli tu čest se za vámi přijet podívat a cítili jsme z toho, že to je obrovská komunita jak lidí, tak i zvířátek, kteří se spolu snaží naučit žít a spolupracovat. A chci vám vlastně poděkovat za to všechno, co děláte, protože my jsme takový citlivější, máme zvířátka moc rádi a vážíme si toho, že někdo našel odvahu, zahodil veškerý svůj život, který žil a pustil se do takovýhleho projektu a drží ho už vlastně, jak jsi říkala, přes 5 let, takže klobouk dolů. Děkuju. Co tam máte všechno za zvířátka? Tak máme tady samozřejmě i kočičky a pejsky, když samozřejmě jsme si říkali, budeme se věnovat hlavně hospodářským zvířatům, ale ono to nejde, oni nám prostě skáčou jakoby do cesty, že buď vyběhnou z lesa pejsci, nebo kočičky najdeme tady vyhozený, nebudeme nakoupit tady do blízkého krámu, kde najednou je kočička, o kterou se nikdo nechce, koťátko, který se nikdo nechce postarat, tak samozřejmě si tady ty zvířátka vezmeme, ale máme tady hlavně ovečky, kozičky, kravičky a prasátka, slepičky, krůty, kuřátka vlastně brojlerový, takže máme tady fakt docela směsici. Ale hlavně se staráme o ty hospodářství. Já vím, že to teďka pro mnoho diváků nebude příjemné slyšet, ale řekla bys nám ještě zprávy z reality, jak to třeba vypadá z velkochovu kuřat nebo z velkochovu, z jakéhokoliv jiného velkochovu, abychom si mohli uvědomit tu realitu, ve které ty zvířátka žijou a co my jim vlastně nevědomky způsobujeme tím, že třeba koupíme nějaký levný produkt v obchodě. Právě, no. Třeba já bych každému doporučila mrknout se na stránky organizace Zvířata nejme, což jsou naši kamarádi, taky sem jezdí, děláme tady nějaký akce, jako třeba každý, teď bychom rádi každý rok, máme soucitný Velikonoce, teďko to byla jasně druhá část, kdy jsme měli před rokem a tenhle rok a oni přináší vlastně takovou tu realitu a pravdu z těch velkochovů, z těch jatek, co se tam opravdu děje, aby to ty lidi viděli, protože spousta lidí vždycky řekne, já zvířata miluju, ale já je jim a já nesouhlasím s tím týráním. A my vždycky řekneme, ale těch zvířat jsou miliardy. A vlastně, když si člověk představí, kolik si myslí, že těch milionů zvířat, které každý den zabijeme, žilo hezky, než jsme je zabili. To je téměř nula. Já si myslím, že fakt neznám žádný místo, kde by opravdu... To prostě podle mě ani nejde. Takže ať se třeba podívají na dokument svědectví, který byl natáčený pár let a tam vlastně se sbírali ty důkazy z těchto těch míst, aby lidi viděli, jaký je ten běžný den. Úplně ten běžný den, kdy jsou zavíraný do těch klecí, kdy tam prostě křičí, kdy tam prostě se snaží ty klece rozkousat. Ty brojlerový kuřátka třeba, to je podle mě úplně šílený. To je jako kdyby jsme měli 5letý dítě, na kterým by byly svaly dospělého chlapa, ale ty orgány a ty kosti zůstávají stejný, malinký, takže oni se neudejchají, oni nemůžou chodit, lámou se jim kosti. Já jsem dokonce jednou říkala, jako jak to těm lidem víc přiblížit a říkala jsem si třeba, pojďme nějaký experiment, že uděláme nějaký jako oblek, na který nalepíme nějak ty pytle s cementem 20-kilový, nalepíme tam, já nevím, 150 kilo a pak to na toho člověka takhle hodíme, ať s tím zkusí chodit, ať s tím zkusí žít, ať s tím jde na záchod, ať s tím jde někam. To bychom se zbláznili, ale ty zvířata to takhle mají. Oni jsou prostě, mají obrovský svaly a nemůžou vůbec chodit. Takže oni tam, většina těch zvířat i umírá velice brzo. A podle mě to je, já jako fakt, o tom se tak strašně těžko povídá, protože samozřejmě já třeba někdy říkám, kdyby se ty zvířata aspoň měly dobře, než je teda zabijeme, s tím nesouhlasím taky, ale aspoň kdyby se měly dobře, ale ty zvířata se mají v 99,9% se mají úplně šíleně. A ty důkazy jsou. A taky spousta lidí vlastně mi říká, třeba já to maso jim, ale nemůžu se na to vůbec koukat. A já si vždycky říkám, jak je to hrozný, že vlastně oni se nedokážou ani 5 minut podívat na něco,
na videu třeba, co ty zvířata zažívají každý den, každou minutu, každou sekundu. Je to prostě podle mě nevědomost. Já si nemyslím, že lidi jsou zlí, já si myslím, že jsou hodně, hodně nevědomí. A je to hodně v té vědomosti, že když se to vlastně začne člověk uvědomovat, tak mu nikdo nemusí říkat, dělej tohle nebo dělej tohle. To už je v srdci, to už je v tom, že si to ten člověk uvědomí a prostě s tím nesouhlasí a ten život změní třeba. My se strašně bojíme změn, jako i lidi bych řekla, že my se strašně bojíme něco změnit, protože jsme zvyklí něco dělat a to takhle chceme dělat. A je to se vším. Ať je to třeba, teď úplně odbočím, třeba meditovat, nebo třeba dýchat, jako třeba Wim Hof dýchání a pak si dávat ledovou sprchu, nebo přesně stravovat se nějak zdravěji, nebo třeba vynechat snídaně a dát si jenom oběd večer, protože to si myslím, že je pro tělo velice zdravý, nejíst celý den, ale jíst jenom nějakou část. A to jsou věci, o kterých spousta lidí ví, že by byly dobrý, že by jim i prospěly, že by to bylo skvělý, ale je neskutečně těžký začít si to udělat z toho zvyk, tadyhle z těch věcí, na které nejsme zvyklí. Ale taky už musím říct i ze své osobní zkušenosti a ze zkušeností spousty lidí, kteří nám sem jezdí. Jakmile si z těchto věcí, když řeknu dobrých, uděláme zvyk, ten život se nám rapidně změní ve všem. Ať už si se cítíme dobře, že se nám začnou dít takový ty synchronicity, že začneme potkávat lidi, kteří to mají stejně jako my, nebo že se začnou dít věci, o kterých si přejeme, aby se děli a oni se potom najednou začnou dít. Ať už vezmu kvantový pole, ať už vezmu to, že vlastně tady je nějaký. Ono se o tom strašně těžko povídá, no, ale že my si prostě tvoříme tu realitu sami. A co prostě si přejeme, aby se dělo a umíme si to přát a umíme to vyslat, tak to se opravdu může dít. A já myslím, že my jsme to taky trošku příkladem, že to jde. My, když jsme u vás byli na návštěvě, tak se nám vyprávila, že tam bylo zvířátko, který mělo tak moc vyprodukováno mlíka, že už ta kůže se potom nemohla vrátit zpátky a vlastně, že bylo celý zbytek svého života zdeformovaný. Čím to je? Nebo ty myslíš možná takovou tu kozíčku, víte, jak měla to obrovský vemínko, který tahala po zemi? To tady máme taky spoustu zvířat, který vlastně, jako podle mě fakt mléčný biznis je krutější mnohem než ten masný. Když si to tak vezmeme, tak to zvíře, který jde na maso, tak ani moc dlouho nežije, protože to maso chceme mít samozřejmě jakoby ne tak tvrdý a čerstvý, ale to mlíko, my ty maminky vlastně využíváme celý život, oplodňujeme, bereme jim ty děti, což je pro ně neskutečně jako psychicky těžký a pak je stejně zabijeme. Oni mají obrovský záněty těch vemen a když třeba někdo se řekne, já ale jenom od nějakých jakoby tady jako malých chovů, kdy se o ty zvířata starají, tak ono paradoxně třeba, když je ve velkochovu, má ta kravička třeba zánět toho vemene, tak oni to aspoň namažou nějakýma antibiotikama, ale v tom malochovu, kdy to má být jakože bio, tak tam jim to třeba nemůžou namazat, protože už to mlíko by to tam sobě mělo nějaký ty antibiotika, nebo by to tam bylo, takže oni vlastně ve finále trpí třeba i víc. A já když to fakt tady vidím, v jakém stavu některé ty zvířátka přicházejí, tak já prostě si říkám, že jak prostě nechápu to, já tomu fakt nerozumím. A když třeba teď úplně řeknu s tím mléčným biznesem ještě ke všemu, tak my třeba milujeme experimentovat, my si děláme mlíko z ořechů. Jsou tady i nějaký naši kamarádi, kteří dělají sýry z ořechů, jsou tady i firmy, které dělají neskutečně dobrý sýry, že samozřejmě vezmu Politovar, který je nějaký, je tam hodně éček, to o tom já vůbec nemluvím. Teď fakt z klasických ořechů, který namočíme, ať jsou to jakýkoliv, ať jsou to kešu, mandle, makadamy třeba tady jsme dostávali, nebo vlašák, když se to namočí, pak se z toho udělá mlíko, jenom vlastně mixováním a pak z toho uděláme sýr, tak to je taková dobrota, je to zdraví. Já kvůli tomu nemusím být zavřený krávy nebo kozy nebo ovce, nemusím je krmit, nemusím kydat, nemusím jim podestívat, nemusím s nima lítat na veterinu, nemusím se o ně bát, protože samozřejmě u nás je to jiný. My o ty zvířata pečeme, jako kdyby to byly členové rodiny, takže je neskutečně náročná ta veterina. Často s nima jezdíme do Brna na hospitalizaci na veterinární kliniku, ale ty lidi, že, co mají prostě velkochovy nebo i takový ty malochovy kvůli penězům, tak je nemocný zvíře šup de na jatka, protože bych se jako léčil, já je mám kvůli penězům a jakmile já nebudu vydělávat, tak já ani nemůžu existovat. Takže když já to pak takhle porovnám a říkám, jak je tohle možný, ty ořechy mám ve sklenici, pak si je namočím a tady ten celý ten biznis toho mléčního vlastně udržování těch zvířat, čeho, já to prostě jako fakt logicky nechápu, no, upřímně. Veškerá ta vaše práce musí být jak fyzicky náročná, tak i finančně náročná.
Dokážeš nám popsat třeba takový jeden den, běžný den na farmě, kdy stáváte, co všechno se musí udělat do večera? Tak taková ta úplně klasika je, že brzo ráno pouštíme drůbežáčky, krmíme, kontrolujeme, jestli je všechno v pořádku, a pak vlastně krmíme velký zvířata, takže dáváme seno, kydáme, dáváme vodu, u prasátek taky, ty mají zase jiný papání, tam jim taky musíme vykydat, dát seno, takže to je taková ta každodenní, třeba plátno hodinu a půl ráno a půl hodiny večer. Ale do toho samozřejmě se děje to, že nějaký zvíře je nemocný, musíme s nima jet na veterinu. Pak má někdo přijet, kdo třeba jde ať už ze školy nebo na praxi, nebo nám chce pomáhat. Do toho najednou jezdí firmy, které třeba nám vozejí krmivo, nebo nám tady pracují, že třeba nám tady bagrujou nějaký díry, které potom používáme na hnůj. Do toho třeba se stane i to, že nějaký zvířátko fakt je hodně na tom špatně, a já už vím, že některé ty případy jsou takové, že já nemůžu jet tady za veterinářem a kolem dokola, protože oni ty zkušenosti tolik nemají. Takže já nejčastěji potom buď to jezdíme z Drůbeží do Prahy nebo do Kralup, což mám zase, že o 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky, plus ten čas, který strávím tam, anebo s kozama, s ovcema to jezdíme pravidelně do Brna. Tam už jsme úplně jakoby známi, tam už chodíme jak kdyby ke strejdovi na návštěvu. A zase to je, že o 2 hodiny tam, pak jsou nějaký zápy, já tam musím strávit nějaký čas pak zpátky. Teď přijedu domů, teďko mě čekají, do toho mi třeba volají lidi samozřejmě přes den, chtějí zachraňovat zvířata, potřebuju tohle, do toho musím sednout k počítači, protože tam mám e-maily, do toho musím dělat třeba nějaké faktury, do toho musím s účetní řešit nějaké věci, do toho plánujeme eventy, do toho nakupujeme jídlo na eventy, do toho hledám kuchaře, který mi tady budou vařit, nebo vařím já, do toho pak se zase něco děje, takže mně připadá, že to je celý, my jedeme fakt celý den. A člověk se třeba řekne někdy, dneska si dáme takový klidný, jo? Tak to bylo třeba tady s holkama, jsme tady byli jenom 3 holky, a teď říkám, je dneska snad bude klid, šup, zvířata nám prostě prorazily v ohrady, tak to tady lítáme, teďko třeba 2 hodiny, jenom než ty zvířata nalákáme, protože oni už jsou samozřejmě vyčuraný, když to tak řeknu, a vědí, že jo, ona tam má ten kyblík s tím, a já tam teď ještě nepůjdu, protože půjdu až později, takže teď nám trvá, než si zaženeme, než to opravíme, samozřejmě teď musíme najít ten materiál, s kterým to budeme opravovat, šup, pak nám zase třeba kamarád přijde tam někde opravovat nějaký domeček. I když mu říkáme, aby nezajížděl až dolů, tak on tam zajede, takže tam zapadne. Takže šup, a my musíme vymýšlet, jak ho tam odsaď vyprostit. Takže 4 kolky, jiný auto, další, takže my od bahna jeho tam tlačíme. Do toho, když už si myslíme, že jdeme spát, tak já už, to bylo 10. večer třeba, a najednou vidím, že venku je kravka Jitka, ta černobílá. Já říkám, co tady dělá, jak je to možný. Tak zase rychle volám a zase další akce je zahnat. Do toho se samozřejmě stalo, my už s těma kravkama jsme docela v pohodě, ale ještě tady máme lamičky, to jsem zapomněla zmínit. Máme tady lamí rodinku, kdy jsme vlastně zachránili, nebo jsme dali bezpečný domov a trvali 4 lamičkám, kdy pán, který je měl samozřejmě jakoby pro zábavu, tak už byl nemocný, musel jít na operace, už by se o ně nestarala, chtěli rozprodat. A dcera veganka nás poprosila, jestli bychom si je nevzali, aby mohli prostě dožít společně. Tak jsme si je vzali, požádali jsme, aby byli vykastrovaní. A samozřejmě jsme taky amatéři, takže ty zvířátka přijeli na podzim a najednou tady na jaře my jdeme a zjistili jsme, že tam je malinkatý lamí miminko, protože lamy jsou březí rok. Takže oni, když už přišli k nám, vlastně tak byli 5 roku březí. Do toho potom další lamáček, který byl zase nevhodný dárek k narozeninám, takže byl 2 dny zavřený v nějakém přepravníku, protože ho nemohli dát ven, protože tam plašili jiný zvířata a nevěděli, co s ním, takže chudák byl zavřený, takže říkám, ježišmarja, další dobrý, tak jako tady není žádný azyl, který by měl lamičky, aby on měl kamarády, takže jsme ho vzali taky. Takže máme 7 lamiček, nejsou, přijdou na papání, ale nejsou úplně mazliví, a ty, když nám vyskákají ven přes ty ohrady, tak to je něco, protože ty nedokážeme skoro vůbec nahnat. I když oni chtějí zpátky, tak se prostě najednou bojí. Tam je to moc velký, tam je to moc malý, takže to tady potom už běháme a někdy jsme úplně zoufalí. Já tady kolikrát úplně říkám, že se na to celý nevyprdneme, ale to je takový to klasika, že člověk je, jsme lidi, že jo, taky jsem nervák, taky jsem tohle, takže my tady taky občas ztrácíme nervy, jsme z toho jakoby vystresovaný, vyčerpaný, ale stejně se vždycky na tom konci toho dne řekneme, tady to prostě jediný dává smysl, protože to není jenom o těch zvířatech, ale jak jsem říkala, i o těch lidech, kteří nám sem jezdí a my vidíme ty šťastné děti třeba, nebo ty šťastní lidi, dost často sem přijdou i lidi, co mají třeba psychický problémy a připadá jim, že život nemá smysl, nechtějí tady na té planetě vůbec být.
A my s nima mluvíme hodně. My jim třeba říkáme příběhy těch zvířat a říkáme, představ si, že bys byl tyto zvířat, že jsi ve velkochovu. A jim třeba vždycky říkám, ty jsi člověk, ty můžeš změnit něco, ty můžeš něco udělat, ty můžeš mluvit, ty můžeš dělat cokoliv vlastně. A vždycky jim říkám, že já si třeba vždycky myslím, že my jsme si to všichni vybrali. To, v jakém jsme těle, jak vypadáme, co děláme, kdo nám přijde do života, to jsme si všechno vybrali. Pak se tady narodíme, ale všechno zapomeneme a musíme na to tak nějak třeba přijít. Takže já si myslím, že tohle všechno se děje z nějakého důvodu a že to nesmíme vzdát, ale musíme vždycky najít tu sílu zjistit, proč to takhle je, co mám dělat, jak se s tím vypořádat, ale i žít šťastně. Že i když je ten život náročný, tady ta naše práce je neskutečně náročná, tak ale aby nám to přesto dávalo smysl, naplňovalo nás to a dělalo nás to šťastnýma. To je, myslím, hodně důležitý. Co bys poradila člověku, který, když uvidí třeba tohle video nebo nějaká jiná souhra náhod a uvědomí si, že když konzumuje maso, že to není jenom úplně takový černobíl, jak nám to bylo vždycky od dětství říkáno, ale že třeba opravdu nevědomě někomu ubližujeme. A teď jak postupovat? Protože když já jsem přestávala jíst maso, což už je taky nějaký rok zpátky, tak já jsem cítila, jak je to závislost, jak jsem na tom masu závislá, jak prostě tělo vyžadovalo maso, ale mě už nechutnalo, já už jsem ho nechtěla. Co bys doporučila v ostatním? Já to vždycky vidím tak, že samozřejmě nejlepší podle mě je i si najít nějaké informace. Fakt se i podívat, najít si nějaký videa podobně, ale já vždycky každému třeba i říkám, zkus bejt třeba fakt i jenom co nejvíc ovoce, co nejvíc zeleniny. Myslím si, že je taky dobrý i se setkávat s lidmi, kteří to mají podobně. My tady pořádáme spousty jakoby akcí, takže ty lidi si sem můžou přijet a můžou i s námi vlastně to probrat. A já si vždycky myslím, že důležitý taky je, jak se cítím já, jak se cítím, jak to mám, ne to, co si myslí ostatní a co o mě říkají ostatní. Takže určitě být i s těma lidma jakoby v kontaktu s některýma, co to mají taky takhle. Ale rozhodně se toho nebát, protože každý si to může zkusit. Mě třeba tady hodně tak lidi říkají, já bych bez toho masa v životě nemohl být, nebo bez toho mlíka. A já jim si říkám, ale nevěří tomu třeba i, že bez toho jde být. A já jim si říkám, hele, v pohodě, každý jsme něčím prošel, ale zkus si to, být na téhle stravě nebo na téhle. Vždycky nám i můžou napsat, my každému i poradíme, můžou nám zavolat, já vždycky se snažím každému poradit. A zatím se mi opravdu nestalo, že by někdo toho litoval. Že většinou to taky, že spíš ty lidi, když to tím pak projdou, myslím si, že se dost lidem i vyčistí mysl, když přestanou prostě jíst živočišní produkty, protože fakt myslím, že to do našeho těla nepatří, a najednou začnou myslet jinak. A většina těch lidí potom říká, jediný, čeho lituju, je, že jsem s tím nezačal dřív. Že prostě jsem to neviděl. A já říkám taky, že to je prostě droga, maso je droga. Když mi to ty lidi potom říkají, já to jako potřebuji, já si říkám, ale to je jako herák, nebo jako alkohol, nebo jako cigarety. To taky člověk, když se klepe, že já bych si to dal, teď si třeba dá ten toho paňáka a najdu se uklidní. Znám spousty takových lidí, ale to je přesně ono, to je droga. A já vždycky říkám, že podle mě maso je jedna z největších drog, kterou máme, protože přesně proto ty lidi bez toho nemůžou bejt. My jsme důkaz, tady jsou miliony lidí důkazem toho, že bez masa jde žít. A když mi třeba někdo říká, že by bez masa umřel, tak mu řeknu, tak se pojď třeba na Indii. Indie je podle mě země, kde je nejvíc vegetariánů. Samozřejmě se to mění, protože oni chtějí být blízko západu, a takže začali taky hodně mlíko, maso, ale vlastně tam je třeba 90 nebo 80% vegetariánů. Já říkám, tak řekni tomu vegetariánovi, těm všem vegetariánům od narození, jo, ale ty máš být mrtvej. No, tak je to nesmysl. Takže je to fakt nesmysl, že bez toho nejde žít, to už je jenom taková ta. Takže tady je důkaz toho, že to jde. A když to nemůžeš udělat ty, tak to znamená, že jsi na tom prostě nějakým způsobem závislý, ať už psychicky nebo fyzicky. Takže stačí fakt jenom začít, no. A jak si říká, že vyrábíš sýry veganský, tak vlastně vyrobit si rostlinný mlíko je neskutečně jednoduchá záležitost a trvá maximálně pár minut. A já jsem to taky třeba osobně nevěděla. Pak jsem si našla recept a zjistila jsem, že vlastně nepotřebuju mlíko, protože já si ho doma ještě levněji, daleko rychleji vyrobím. To je právě neskutečný, protože to vždycky tady říkám, když třeba já fakt trávím ten čas na těch veterinách. Musíme platit ty neskutečné peníze za to léčení. Teď vidím ty zvířata, jak jsou z toho vystresovaný, a říkám si, proč tohle vůbec existuje, proč tohle vůbec děláme, když já tady můžu mít přesně pytel s nějakýma ořechama, udělám si z toho mlíko během chviličky. A je to mnohem zdravější, je to plný látek, který to naše tělo opravdu potřebuje, protože mlíko, kravský mlíko,
to je něco, z čeho má malinký telátko virus během pár měsíců v půltonovou krávu. A ať s tím mlíkem uděláme cokoliv, tak furt tam jsou ty hormony, ty látky, které dělají tohle. Takže jak my, proč se vůbec divíme, že jsme, jak jsme nemocní, že všechny ty sociální choroby, nebo jak si říká, ty choroby, že to všechno máme, že to jsou problémy se srdcem, to jsou prostě cukrovky, to jsou, že jo, obezita, je to, jako toho je spousta, co máme, ale tolik lidí znám, který i třeba to maso nechá jakoby jedli, tak přestali pít mlíko a přestali jíst mléčné výrobky a neskutečně se jim zlepšilo zdraví. Spousta jakoby exému nebo spousta různých jakoby kožních problémů, spousta žaludy, jakoby středních problémů, to vymizí. Takže fakt každý, i když tomu nevěříte třeba, tak to zkuste. Zkuste to třeba na ten měsíc. A tady je třeba úžasná firma, jmenuje se Rýsárna, protože samozřejmě nemůžeme používat sýr, protože to je, Unie řekla, že nesmíme, takže se přejmenovala na sýr, Rýsárna. Ty sýry, co oni dělají, to je neskutečný a je to z ořechů. A třeba hermelín, ten chutná fakt jako hermelín, takže já si pak říkám, jakmile my můžeme dělat tohle a je to úplně čistý, je to čistý, žádná krev. A třeba jsme se i nedávno vlastně bavili o tom, že spousta lidí, která třeba pracuje na jatkách, umíte si představit pracovat na jatkách a muset zabíjet denně zvířata. Podle mě většina lidí tam pracuje, protože třeba nemá jinou možnost jinde pracovat. Tak prostě pracuje tam. Vím, že třeba v Americe tam spousta třeba pracuje lidí z Mexika, protože oni nemají papíry a tam je vyloženě vydírají. Jestli to nebudeš dělat, tak prostě tě vyhostíme. Ty lidi to jsou alkoholici, ty mají psychické problémy, ty se chtějí zabíjet, to jsou fakt, ty lidi šílej z toho, ty lidi z toho fakt nic šílej. Takže i lidi, co se považují za takový ty, jakože že chtějí bojovat za lidský práva, tak by v první řadě měli se jakoby zapříčinit o to, aby tady neexistoval biznis, který nutí jiný lidi zabíjet zvířata, protože to s každým člověkem něco udělá. Každým. Já si myslím, že kdyby každý třeba do tady na to video kouká, měl teďko zabít zvíře, tak já si myslím, že hodně málo lidí by to dokázalo. Souhlasím s tebou. Maruško, proč si myslíš, že jsme začali jíst maso? Proč si myslíš, že tohle nevědomě podporujeme? Já si, jakoby těch, kterých může být víc, a tady to je fakt taková, jako kdyby moje, nad kterou přemýšlím, a já si myslím, že lidi, který, že nám to neskutečně, jak to říct, jako kdyby tu nevědomost, že to ještě víc prohloubilo vlastně tu nevědomost, kdy my se stáváme víc, jako kdyby ty zvířata takový pudový, že nepřemýšlíme jenom rychle se najíst, rychle tohle, ale že vlastně my jsme potom i víc podle mě ovladatelný jako lidstvo, že vlastně my jsme potom závislí na nějakých produktech, který potřebujeme mít, že bez nich nemůžeme bejt. A mně se hodně potvrdilo, že spousta lidí, kteří přestali jíst živočišní výrobky, přestali ten stres do sebe dávat, přestali do sebe dál prostě něco, co tam opravdu nepatří, protože když se i podíváme na bíložravce a masožravce, tak bíložravci ty žijou mnohem díl, protože prostě konzumovat maso, to tělo to neskutečně dlouho zpracovává, než se to vůbec z toho těla vyloučí. Takže i stárne rychleji to tělo. Takže těm lidem se i čistějí víc myšlenky, mají jakoby jiný, přemýšlejí o jiných věcech. Já si třeba i myslím, že tady nikdo nechce, aby lidi se najednou zastavili a začali přemýšlet jako nad tím, proč tady vlastně jsme, proč, jaký je náš úkol tady na tom světě, jak to tady celý vzniklo, proč se dějou tyhle věci. To téměř nikdo o tomhle nepřemýšlí, protože je vlastně v tom koloběhu toho, že vlastně, jako já si fakt myslím, že to je tím, že nás můžou velice lehce potom udržovat v nějakým módu, v kterým vlastně nás chtějí mít. Tak to nějak cítím, no. Ty vlastně, jak jsi tam celý den se zvířátky a se stejně naladěnými lidmi, tak když se podíváš zvířátkům do očí, tak se ti otevře, nebo máš otevřený srdíčko a asi už nedokážeš nic udělat, aby jim to ublížilo. Spíš víc a víc nechápu, že to prostě podporujeme všichni, že ještě pochopím, že jsme třeba si to dřív neuvědomovali, že ty zvířata jsou tam fakt zavřený, že neskutečně trpí, že jsou opravdu týraný. Teďko jsou nový záběry zase z jedných jatek, který se natáčely 2 roky a přesně, ten někdo řekne, to byly nějaký jenom lidi, kteří byli zlí, ne, to jsou záběry, které jsou natáčeny neskutečně dlouho a je to běžný, děje se tam běžně. Takže já si říkám, jak je možný, že když se to potom i ty lidi dozví, vědí, co, čím ty zvířata procházejí a stejně to dál podporují, protože vlastně nedokážou v sobě najít tu sílu se změnit, je mi to líto, je mi to fakt líto, že to jako lidstvo nedokážeme. Ale proto jsme se vlastně rozhodli touhle cestou, protože my tady hodně lidem vaříme,
děláme tady různý, třeba trošku kurzy vaření, já jim třeba i ukazuju, jak dělám různý salzy, jenom z ořechů nebo ze semínek, na saláty, na hranolky, pečená zelenina a těm lidem tady neskutečně chutná. A dost často nám tady třeba lidi řekli, že kdyby jim někdo vařil tak, jako jim tady vaříme my, tak to maso vůbec nepotřebují a ty mléční výrobky. No takže přesně o čem to potom je, no. Je to o tom, že my zase se musíme nějakým způsobem změnit ty zažitý zvyky, což je, jak víme, neskutečně těžký, protože my prostě jsme zvyklí, máme něco nalajnovaný od malička a je to takový vystupování z komfortní zóny a ne každý prostě to zvládne. No, ale já si myslím, že tady je něco mnohem víc, je to mnohem důležitější než to, abych jako co nejrychlejš se najet a byl jakoby v pohodě, i když za tou oponou se dějou takové strašné věci a já dělám, že je nechci vidět, tak si myslím, že teď je taková důležitá doba pro lidstvo, aby si fakt, nevím, já si myslím, že teď žijeme v takové hodně, hodně důležité době, která i hraje o to, že kdo v sobě opravdu to srdce jakoby otevře a půjde prostě tou jinou cestou, nebo kdo prostě bude dál tady prostě jakoby následovat něco, v čem byl, i když s tím vnitřně nesouhlasí, nebo si myslí, že to není správný. Uvidíme, co se bude dít, no. Jak to máte finančně? Protože my cesty jsme spolek a jsme taky jako živí z darů, co prostě nám kdo pošle a ne každý měsíc to úplně vychází a ne vždycky je to úplně zalité sluncem a vy to budete mít asi nějak podobně, no. Ne? Jo, máme to myslím úplně stejně s tím, že teda musím neskutečně poděkovat všem lidem, co nás podporujou, protože bez nich by tohle vůbec nemohlo existovat, protože jako já bych nemohla někam ještě chodit do práce, když tady pracuji 24/7, spíš ještě a ještě pracujeme jako 3 lidi, jo, v tom čase, takže to by ne, ani vůbec by tohle místo neexistovalo. Takže my jedeme nonstop a díky tomu, že vlastně máme tu finanční podporu lidí, tak můžeme to tady budovat, můžeme těm zvířatům dopřát péči, můžeme jim stavit domečky a zjistit na veterinu. Takže musím zaklepat, že my jsme na tom jakoby v pohodě v tom, že máme na pokrytí těch nejdůležitějších věcí, ale samozřejmě taky se stane potom, že jsou měsíce, kdy musíme, si řekneme třeba, že tenhle měsíc nebudeme moct třeba tady postavit ten přístřešek nebo udělat tuhletu věc, musíme počkat do dalšího měsíce, před tenhle ten měsíc třeba byla ta veterina neskutečně drahá. Ale musím říct, že vím, že tady je hodně moc třeba útulku, kočičí, psí, který jsou na tom velice špatně, který mají třeba i dluhy u veterinářů a podobně. My jsme na tom někdy tak, že fakt je tam třeba i 50 korun na tom účtě, jo? Ale vždycky zase se druhý den přijde něco, třetí den a přemýšlíme hodně, musíme fakt kalkulovat, můžeme si to dovolit, nemůžeme si to dovolit a plus dáme i akce pro lidi, který jsou vlastně placený, takže my díky tomu i můžeme zase zaplatit ty veteriny, poplatit, ale říkám si, že bylo úžasné, kdyby takovýhle místa byly prostě nějakým způsobem podporovaný, protože třeba Velkochovy Jatka, ty mají dotace, velký dotace, který vlastně platí lidi ze svých daní. Takže si říkám, že je to takový smutný, že tady je podporovaný vlastně krutej biznis, který dělá jakože jídlo pro nás lidi, který je nezdravý, kvůli kterému jsou tady plné nemocnice, kvůli kterým lidi dřív umírají, kvůli kterým mají psychické problémy, jsou nešťastní. Ale takovýhle místa, jako jsme, přeto nebude nikdo podporovat. Tady nikdo nechce podle mě mít lidi, kteří přemýšlejí sami za sebe, kteří chtějí být šťastní, kteří chtějí být jakoby, nechtějí už podporovat tenhle systém a chtějí žít soběstačně. To si myslím, že už je úplně evidentní, jakože třeba před plácnou, před 20 lety by někdo mohl říct, je to je nějaká konspirace. Já si myslím, že každý rok je to víc a víc viditelný, co se tady jakoby děje, že tady se dějou neskutečné věci za našima zádama, ale je to zase jenom na nás. Já si myslím, že i to je odraz naší společnosti, takže my jako společnost se musíme změnit, protože my nemůžeme očekávat, že se začnou dít změny okolo nás k lepšímu, když já se nezměním k lepšímu, takže je to fakt jenom na nás. Takže to je taková ta pozitivní věc, že nemusíme jakoby být z toho nešťastný, protože chceš se mít dobře, tak změň sám sebe, změň své chování vůči druhým, změň něco ve svém životě. Co bys řekla někomu na argument, já bych třeba i přestala jíst maso, ale viděla jsi ty ceny zeleniny, to je teďka neskutečně nehorázný, tak co bys na to jako odpověděla? To je potom už taky takový, že my jsme neskutečně zlenivělí a jsme neskutečně, jak to říct, nechci jako nenažraný, ale my prostě jíme podle mě, a to neříkám, my tady taky dokážeme se pěkně jako vysprasit těma věcma nějakýma, že jo, smaženýma, ale my nám by fakt podle mě stačilo i 20% toho, co my běžně jíme, to je první věc. Druhá věc je, že my to můžeme vypěstovat. Když si člověk vezme rajče, z kterého vezme to jedno malinký semínko, kterých je tam třeba 50, to semínko zasadím, z toho semínka vyroste kytka,
která má těch plodů na sobě nějakých třeba 50 a v každém tom plodu je dalších 50 semínek, z kterých jsou další ty stromy. To vezmeme s jablíčkama, se vším. Jako podle mě tady je takovej dostatek. Já třeba, my tady chodíme, my tady máme alej švestek, máme tady alej v druhé vesnici třešní, roste tady spousta jablek. My jsme tady třeba celý září, minulý rok jsme jenom džusovali a chodili jsme tady po jablíčkách, které jsou prostě jakoby na pozemcích nebo na nějakých polích, které ani nikomu nepatří a nikdo je tam nezbírá, všechno to tam jakoby hníje. Tady je podle mě i problém to, že plno lidí si třeba myslí, že jabko a mrkev není jídlo, že musí mít fakt to maso nebo ten hamburger a vůbec nechápu, že to je třeba i v tom, že ta ovoce a zelenina je drahý, takže já si myslím, že to je i v tom, že my fakt si a plus to, že to prostě my si jenom myslíme, že si to jídlo můžeme koupit v supermarketu, že to jídlo tady vlastně roste to už, že třeba člověk jede, dejme tomu do toho supermarketu a my jí spousty třeba stromů po cestě, kde jsou ty jablíčka, ale on jde do toho supermarketu a koupí si je v tom plastu. Jo, a vůbec ho nenapadne, že by mohl třeba zastavit a mohl by se je nazbírat. Takže to je taky takový, si myslím, že ty lidi si tohle to taky hodně neuvědomují. Jako téma plastu by bylo o asi jako jednotlivý jiný vysílání, to asi bych tady vůbec nezaváděla. Ale ještě něco, co bys chtěla říct? Na co bys na co jsme zapomněli? Přemýšlím. No taky vlastně tím, že jsme začali pomáhat zvířatům, ten úplně prvopočátek byl o tom, že prostě chceme udělat azyl pro zvířata, aby lidi viděli, že tyhle zvířata se nějak neliší od těch jiných a mohli tady s nima bejt a mohli s nima zažít nějaký čas, vidět ty osobnosti. Ale tím, jak jsme vlastně začali a začali nám sem jezdit lidi a zjistili jsme, že to je vlastně vo všem, že vlastně pokud nebudou šťastní lidi, nebudou se chovat i hezky k těm zvířatům a dělalo, a jako fakt jsme byli šťastní, jsme viděli i lidi a hlavně i děti, kteří byli nešťastní nebo něco si řešili, ale tady jim to prostě nějakým způsobem pomohlo, jako být tady na tom místě, být s těma zvířatama, jakoby dozvědět se nějaký nový věci. Takže my jsme třeba teď moc rádi, že se konečně i podařilo to, že nám sem začali třeba jezdit děti z dětských domovů. A zatím tady byli na den, ale teď na konci srpna vlastně tady máme víkend pro děti z dětských domovů a budou tady jakoby celý ten víkend a my vlastně jsme si přáli, aby oni sem, jakože jo, třeba pro nás, když jsme byli malí, tak bylo normální, že jsme jezdili za tetou, za stridou, za babičkou, za dědou na místa, který jsme jezdili pravidelně, kam jsme se těšili, kde jsme si třeba dělali ty bunkry, zažívali ty dobrodružství a že tady ty děti to třeba nemají. Takže my bychom rádi, aby třeba mohli jezdit k nám, jsou z okolí, takže to je třeba půl hodiny dojezd a že vlastně my bychom jim tady moc rádi udělali to místo, kam prostě takhle můžou přijet a můžou tady prostě si tohle zažít, to, co my jsme vlastně zažívali jako děti a bylo to pro nás úplně automatický. Takže kdyby třeba i tady byl někdo, kdo třeba rád podporuje tyhle ty věci a chtěl by se s náma třeba spojit a dát nám vědět cokoliv, jak na to podpořit nás, nebo ví třeba taky i o nějakých tady v okolí, protože my jsme třeba nedaleko Čáslavy z Dobrovítova, tak teďko vlastně, mě se tady trošku vybíjí baterka, já se na to bude dobrý, ale třeba už jsme tady i v kontaktu, že s domovama důchodců a třeba my jsme tady i moc rádi propojovali děti z dětských domovů se starýma lidma z domovů důchodců, protože si myslím, že si tyhle ty prostě bytosti mají tolik co předat, protože třeba lidi z domovů důchodců už cítějí, že nikomu nic moc nedávají, že je moc nezajímají tu společnost, že s nima nikdo jakoby, tak nějak už ani skoro nepočítá. Ty děti zase nemají ke komu vzlížet, není tady nikdo, kdo by jim dal ten čas a nějakou tu pozornost. A je neskutečný, jakoby, co třeba probíhá někde jinde ve světě. Takže my bychom chtěli i tadyhle co tady začít vlastně dělat ty setkávání tadyhle z těch lidí. A prostě tak všechno možný. Dělat tady promítání různý, taky už jsme dělali, chcem se za to víc zaměřit. Teď třeba nám bylo půjčeno peníze, aby jsme mohli postavit pergolu, protože teď třeba už je to takový, že i my můžeme sem, ty lidi sem chtějí jezdit, zajímá je to, ale třeba když začne pršet, tak my se tady pořádně nemáme kam skovat. Když je tady 100 lidí, tak musíme se tady různě rozběhnout, někdo tam, takže teďko tady vlastně bude pergola, takže i cokoliv se tady bude dít, tak my tady můžeme mít promítání, můžeme tady nějaký event, schováme se a zase to půjde někam dál. Rádi bychom tohle i natáčeli, dělali tady vlastně streamy tady z toho místa, protože si myslím, že to je fakt o nás, o lidech. Aby jsme si předávali nějaké informace, aby jsme si pomáhali, aby jsme si řekli, kde, co, jak. Že já si myslím, že jsme se hrozně i odcizili lidi, jakože dřív ty lidi byli takový víc spjatý. A já si říkám, že
třeba když už to takhle vezmu, že tamhle ve fabrice všichni chodí, nikdo s nikým nemluví, pracují tam a pak třeba já vidím tady, že dejme tomu třeba, jak se bavíme o tom mlíku z ořechů, tady je spousta ořešáků a my jdeme společně, povídáme si, skupinka lidí jde, sbírá ty ořechy, pak tady společně třeba, nevím, posloucháme nějaký dokument, loupeme u toho ty ořechy, je to prostě úplně, a teď si říkám, jako my jsme tak neskutečně sešli z cesty, tý vidění toho, že nám někdo řekne, je, ty už nemusíš teď kolítat po poli a vorat, protože si to můžeš koupit v tom supermarketu, ale vůbec nevidím, že my tady pak otrčíme jinak, že od rána do noci jsme někde v práci, která nás ani nebaví, nechodíme tam rádi, nevidíme svou rodinu, nevidíme své děti, přitom tohle vůbec nemusí být, takže my se tady i trošku nevím, to je zase ten další plán, který třeba si říkáme, že bychom moc rádi přišli na to, jak žít víc pospolu. Víc si pomáhat, víc vlastně i s tou přírodou. Přesně, já bych třeba chtěl udělat mapičku tady, kde přesně jaký stromy rostou, které jsou jako kdyby ničí, když to tak řeknu, nikdo to nezbírá. Aby jsme měli třeba takovou, jako když já říkám, takový food bank, že víme, že přesně který měsíc, kde co se plodí, kam můžeme jít, co s tou můžeme udělat, můžeme to tady sušit, můžeme to potom mít na zimu. Takže ono těch možností je hrozně moc. Pro děti, že jo, ze škol, taky společně tady můžeme něco dělat. Takže třeba, jestli někdo třeba do nás poslouchá, jestli se mu to třeba líbí nebo má nějaký podobný nápady, tak se nám určitě ozvěte, protože my jsme otevření všemu a všem a prostě chceme se spojovat. A myslím si, že když to vyšleme a když budeme myslet na nějaké věci, tak se to potom všechno začne spojovat, začneme se potkávat, ty, co se potkávat mají a bude to prostě super. Moc děkujeme za tvoje sdílení. Pozdravuji od nás, od všech zvířátka, že jim posíláme pusu a držíme palce, aby se vám to tam vyvíjelo tak, jak si představujete. Moc děkujeme a i pro vás, když pojedete kolem, tak se určitě zase zastavte, protože to naposled bylo moc hezký, jak tady zvířátka utíkali mezi náma, takže určitě taky dejte vědět a budeme moc rádi. A děkujeme za tu možnost moc takhle promluvit a všem lidem bychom ji fakt zkázali, jako ať nebojte se, nemějte prostě strach z tohohle života, nebojte se těch změn. Teď to třeba vypadá neskutečně náročně, že se lidi bojí různých krizí, že se bude mít špatně, ale nebudeme. Tady ta planeta nám dává úplně všechno. Máme tady dostatek jídla, tady si každý může postavit nějaký domeček, jako já jsem sama dřív ani nedržela vrtačku a pak jsem zjistila, že si dokážu za týden s pomocí někoho postavit úplně domeček a je to prostě super, takže nebojte se toho a já si myslím, že když se všichni spojíme, tak dokážeme zázraky. Děkujeme a těšíme se zase, až se uvidíme. Mějte se krásně, ahoj.